Čau, takže Standa mi požádal, abych zareagoval na jeho nové video o všech telefonech, které on měl. Jestli chcete vědět, jaké telefony jsem měl všechny já a proč a jak jsem používal 2 měsíce 9 let starý telefon, tak všechno najdete na mém kanále a můžeme se vrhnout na to. Ještě před začátkem vás poprosím o like a odběr, protože mi to hodně pomůže, je to zdarma a už máme těch 250 odběratelů, tak by to možná chtělo už těch 300. Já už dále nebudu zdržovat a můžeme se vrhnout rovnou na to. Takže tady máme Standův kanál a hnedka jsem mu ještě neudělal náhledovku, ale udělám. Takže jdeme mu to hnedka skritizovat. Takže text nebo tak bych dal až po nějakém úvodu, jako to třeba dělám já. A hodně lidí, a i ve filmech to tak je většinou tak. A navíc 4:3 černé na modrém není moc pěkné. Když máte video pak 16:9. Webku, nebo kameru bych si dal víc dolů a upravil bych barvy. Jo, to byl nějaký úvod, ani nepožádal o odběr a já vás teďka žádám o odběr, jo. Je to taková nová funkce, moc lidí ještě nezná a je fakt super, mě to hodně pomůže. První třídy v 5 letech? Ano, do první třídy v 5 letech. V hodně vybraný mím. A můj první mobil byl... Chybí mi ještě nějaká hudba v pozadí, mohl by tam dát nějakou hudbu, třeba i teďka slyšíte asi hudbu. To byla Nokia 3310. 310. Opakování, já nevím, jak se ti to může stát jako normálně při střihu, ale asi se mu to nějak povedlo. Ano, dobře. Já vím, no. Svítí mi Zrovna jsem to chtěl skritizovat. tu hodně slunko, no. Jsem moc přesvětlený, co? Tady ten mím se úplně k tomu nehodí. No nic, to jsem nevšimla. A navíc to byl ten samý mím. Pokud tam dáváte nějaký mím dvakrát, tak bych ten druhý zkrátil. Rozhodně jako, aby netrval 5 sekund. Slyším nějaké nebezpečné zvuky v pozadí. Jo, teď jsem přišel domů z školy, že si říkám. Dobré, tak proč nenatočit nějaké video, že? Takže můj první mobil byla Nokia 3310, první hra na tom byla, že jsem tam našel První hra na tom byla, že jsem tam našel hada. Tak nic jiného tam jakoby není, tak. Moc dlouhé mi přijde, Gen Z neudrží pozornost. Takže co se jiného neudělá. Zahrál jsem si hada. Bože. Kdyby mi řekl, že to je dobrá hra, tak si tu co se nechám doteď. No nic, ale... Tak můžeš se stáhnout třeba z Google Play, tam bez toho bude nějaký had. Když mi bylo 7 let, tak jsem dostal svůj polodotykový mobil, protože to byl Samsung. Tentokrát Samsung Galaxy Note S4, myslím. Tam mám tu fotku. Note 7000? Zajímavé. To spíš vypadá jak... Vím, že toto bylo, ale nevím, jestli se ho zrovna jmenoval 7000. Podle mě to je kravina, že se jmenoval 7000. Ani 7 to nebyla, podle mě to byla třeba 3. 3, 4 spíš. TouchWiz. A když se to řekl špatně, budete mít ten nápis, jak se to ten mobil jmenoval opravdu. Tak jo, a v 3., 4. třídě jsem furt ten mobil měl. Říkám, dobré, dívám se na YouTube videa. Dobré, tak mě ne... Jo, celkem velký displej na tu dobu, tak proč ne? Než začít natáčet. A tady byla ta osudová chyba. Protože tady na ten mobil jsem měl jinak účet na 6. No a jsem moc přesvětlený, no. Osudová chyba přesně v čem? Asi tu videa byly cringe, jo. Ale já jsem třeba svoje staré videa taky nemazal, většinou vymazal sám YouTube, takže... Kvůli slunka, no. Nejlepší pozadí, hej. Jo, a je to se mnou na telefonu Tomáš. Nebo Ano, jsem tam i já. Kramriček. Můžeš pozdravit. Hello guys, taky natáčet instaluju letky. Zavináč Kremricek Studios, když tak. No, díky Tomáš. Díky za svoji aspoň jsme tak tohle byla teď zabavná pro nás všechny. A jestli bude pokračovat, nespomeňte mi to
like a odběr, Instagram Ta židle odráží celkem dost světla. moc, na vaši budete mít v popisku. No ale, no nic no. Promiňte, že toho nebylo video, ale já si vyberu teďka střední školu, to budu, protože na začátku jsem trošku přijel. No nic no. Přesně tak, jak bych to řekl, samé výmluvy. Že bych dodal, že ve čtvrtce jsem dostal další mobil. V tu dobu jsem měl jenom Samsung. Na začátku jsem měl Nokia, ale potom jsem měl jenom Samsung. To je už ani dlouho let, co jsem nechodil na to a neviděl jsem ty mobily. Ale mělo to legendární tuštičku, na které jsem mohl kreslit. Takže Note. Takže jsem si tam kreslil na mobilu. Na tu dobu to byl fakt dobrý mobil, no. Potom jsem dostal ve čtvrté třídě a Asi Note 6, Note 7, hádám. do šestky jsem dostal Samsung Galaxy A51. A51 dám tu fotku, to jsem to velmi přesně, dobrý mobil, až do roku Dal bych tu fotku, nevím, vedle nějak tvojí hlavy, někde do tady toho nebo tady toho prostoru, tady je víc místa a dal bych ho tam na díl. Samsung Galaxy A51. A nemáš tam žádný přechod a já bych tam aspoň nechal to audio, ať jakoby mluvíš dál, ale ten telefon tam je. To jsem to velmi přesně, dobrý mobil, až do roku 2021. Ano, slyšíte správně. To jsem byl v šesté třídě, no. 2021. 15, 16, 17, 18. Počkej. 15, 16, 17, 18, 20. Jo, to dává smysl. A tam jsem začal natočit na YouTube, na tenhle kanál a říkám, dobré, všechno funguje, tak si založím Instagram, Facebook, mimochodem můj Instagram máte v popisku, takže tam dnes můžete sledovat, jsou tam dobrodružné skvěrky a můžete mě podpořit tímto videem lajkem a odběr je to zadarmo, můžete podat like a zvoneček, Moje slova. like a odběr se zvonečkem a no nic a slibuji, že budu čas, no nic, konec srandy, tak jo, takže jsem... Ne, to řekl větu, asi nevím, střih. Takže, dobré. A o tom jsem dostal, jak můžete znát, Kremriček má Redmičko. No, tenhle používám teď. Je to značka Redmi Note 10 Pro, no. Ten předek vám musím víc cenzurovat, protože se tam ukázalo celé jeho jméno. Ne, to vysvětlu, takže je to nějak takové. Je to prostě, je to MIUI 13. Zase nepříjemné zvuky v pozadí. Samozřejmě už je MIUI 14 na telefon, ale já jsem prostě dostal update, nedostal Tomáši, že? Tomáši. Přesně tak, ne? Halo. Ten update, stále ho vysílám. Díky Tomáši, přesně tak, no. Když umíte to, ne, standard, s tím nemohl nic dělat. No tak potom mám na firmě uschovaný další telefon, který mám ještě nebudu prosazovat. Ale... A je to iPhone 16. Teďka ten úhel kamery, jak byl zpříjmený, se mi zdál dobrý. Jo, to bylo dost v pohodě. Víš, že jsi to řekl mě blbě. Ne, je to 16, mě jste tam nový. Přesně tak. 16. Ne, je to iPhone 16. Všichni ví, že Standa má iPhone 16 v práci. Kdo nesouhlasí, tak ať napíše do komentářů. Děkuji ti za tvůj rozhovor, chceš na mě ještě něco říct? Odpočívej v pokoji série Note, nejlepší série. Přesně tak. Samsung Note S10 Plus. Jo no. A ty máš ještě ten Samsung, co? Tomáši. Jako ten starý nebo jo, ten starý. Jo, tak jsem ani měl minulé, že? No, to budete mít teďka tady někde v kartě, ale ten mobil jsem v podstatě měl. Jako, to jsem to rozhodně dodat, ten mobil byl po tom Samsung, před tím Samsungem Galaxy A51. Věc, které jsem si všiml, je ještě špatně zvolený název. První kecací video na to nikdo neklikne. To je hnedka druhá věc, která je důležitá. První je ta miniatura. No, Galaxy Note, nejlepší teda, protože má tu štičku, nakreslím. Přesně tak. Teďka to mají Ultra, ale Note byla něco special. Souhlasíš? Tomáš. Tak nic, Tomáš odpovídá? Dobre, takže potom... Tady Tomáš souhlasíš s tím, že Note je nejlepší na tušítku, že tam jsou tušky? Jo, Note S7 Edge, nebo
Tam nemusel dát takhle rozhovor mezi náma dvěma. Máš, díky. Tak jo, potom jsem přešel na Redmi Note S Pro, je to hezká šedá barva. Nevím, jak se to přímo těch Xiaomi nazývá, ale potom bych chtěl asi upgradeovat. To máš to už říkal. Na 16 PM, ale kdo ví, co budu chystat ještě. Možná budu teďka chodou ještě v Xiaomi, T13 Pro, protože ty se mi líbí strašně. True, jsou pěkný celkem. Neříkám, že tento mobil je fajný hodně, i do taky předí, jak je kulatý. Má to mikrofony na obou stranách, má to čeká. Přesně tak. Má to USB nabíjení, jako na Minecraftu, prostě no. A mně se prostě líbí 60 Hz display, bez plynulý, Já jsem si zapomněl svoji čepicu. 100krát lepší. Ok, jak 60 Hz? 120 Hz, promiňte. Ještě že se zopravil. 120 Hz. Ty smajlíky nejsou moc vidět a ani bych je tam nedával. Jenom tak, že do té 16 dali 60 Hz, prostě teďka mají už pomalu, vole, telefon nejnižší, prostě 120 Hz. True, pravda, no. A to Xiaomi si prostě drží dobré display 120 Hz. Jo, jsem měl pěkné display. Tady to teď ukazuju na kameru, 60 Hz. Víš, co jsem ještě víc na telefony? Co? OnePlus. Jo, to je tak pěkné, no. Ale jak jsem řekl, chci možná tou řadou 13 Pročka. Ale řekl ti, je to velká mozka. OnePlus Nord se mi líbil, měl ho kamarád a fakt jako dobrý telefon. Kamo zoom je neskutečný. Jo, to jo. Už natočím 11 minut. Let's go. Tam mám loď, černá perla z Piraty z Karibiku. Odbočení od tématu veliké. Nejoblíbenější seriál a můj nejoblíbenější seriál je Top Gear, samozřejmě Star Wars. Takže tady máme i mobil Xiaomi, jsou prostě ty novější, ale i ty 10 Pročka uvidím. Je to hezky lesklý, že to vidíte. Moc vzadu, nejde moc slyšet. Kdyby to aspoň editu jako zhlásil. Odběr se zvonečkem a Instagram Tomáše a mě máte v popisku. A u příštího videa čučus. Tomáši, chceš ještě pozdravit na konci? Tak no, pozdravím, mějte se. Pořád ten nepříjemný zvuk, to se musí vyřešit. Čus. Čau, Tomáš, díky za rozhovor. A mám se taky. Takže mějte se, čau. Žádné závěrečné odkazy na videa, takže taky celkem problém. Jestli byste chtěli zhodnotit i vaše video, klidně napište do komentářů. Teďka všechen content, co můžu dělat, závisí na vás. Díky za pozornost. Čus.